Cesta na severozápad je název nové knihy bratrů Mašínů a Milana Paumera, která byla 10. června 2010 za bohaté účasti široké veřejnosti pokřtěna v pražském Mánesu. Kniha obsahuje přesný popis toho, co prožívali při své cestě v době hrůzovlády komunistického režimu 50. let. Bylo to v době vykonstruovaných komunistických monster procesů, končících často popravami nevinně odsouzených obětí. Při své cestě na severozápad do západního Berlína, spravovaného tehdy západními spojenci, nyní popisují svůj dramatický útěk. Popisují nerovný boj, kdy pouze s pistolemi stáli proti mnohonásobné přesile východoněmeckých policistů a sovětských vojáků. Křest knihy proběhl za účasti sestry bratrů Mašínů spolu s účastníkem odbojové skupiny bratrů Mašínů Milanem Paumerem. Děkuji všem, co se zasloužili o další tuto publikaci. Mě nejvíc potěšilo to, že ještě existuje zájem o osud této historie. Děkuji velmi srdečně všem. Přesto, že v této zemi nebyla vyhrána studená válka v posledních 20 letech a že mě to ani moc nepřekvapuje, jak byl udělán převrat v této zemi. To rozhodně si většina lidí nepředstavovala, že to dopadne, jak to tady dopadlo. Já bych chtěla jenom říct, že my jsme měli to štěstí, my tři děti Mašínovi, že jsme vyrůstali v rodině takové, která měla takové rodiče, jako byl náš otec a naše matka. To byli opravdu vlastenci. Když se dneska v této společnosti předstírá, že činnostních bratrů byla, dejme tomu, mladistvá nerozvážnost a že to bylo příliš kruté, ale ta doba byla krutá. I když dneska, bohužel, i mnoho lidí, co mě překvapují, že názor prezentují, že tady nebyla válka, ale tady byla vyhlášená válka. Této společnosti byla od samého počátku vyhlášená válka. A my jsme měli to štěstí, že jsme byli od vlastně útlého dětství informováni, co se v této společnosti děje. Od 48. roku nesmíme zapomínat, že se vracil z druhé světové války řada přátel velmi dobrých lidí ze západní i východní fronty, což byli lidé, kteří si velmi vážili činnosti mého otce v jeho odboji proti nacismu. A proto jsme byli brzo informováni po 48. roce, když moje matka předala seznam generálu Imkerovi všech kolaborantů s nacismem a od té chvíli vlastně začalo naše pronásledování státní bezpečnosti. Proto byli jsme si velmi brzo vědomi, že je nutno proti nové totalitě, která navazovala na totalitu nacistickou, něco dělat. Ovšem, ti lidé, co se vraceli z těch front, byli lidé značně vyčerpaní celou válkou a přestože to byli vojenští profesionálové, neměli již dost sil, aby pokračovali v boji. Proto to byli pouze náš strýc Tibor Novák, později popravený před tím nacisty, celá léta vězněný v Kázvici. A plukovník Roušar, který přišel z belgického Konga jako důstojník zpravodajské služby a informoval nás vlastně a mé bratry, co se tady děje. Já k tomu jenom můžu říct, že jsem vždycky plně stála za činností mých bratrů, přestože jsem byla nucena až do konce žít v této totalitní společnosti a jenom můj zdravotní stav bohužel nedovoloval, abych se jejich činnosti mohla aktivně přijmout. Ale myslím, že přesto zůstalo moje svědomí čisté za celou dobu a jsem ráda, že jsem mohla v této společnosti ještě dnes možná něco mohu dát. Děkuji vám všem za pozornost. V knize se objevují dosud nikdy nepublikovaná svědectví a dokumenty, které nemohly být prozatím zveřejňovány. Mezi těmito důvody byla i možnost ohrožení osob, které se tehdy podílely na činnosti této odbojové skupiny.
vyznamenání, které hlava státu nechce podepsat, nám to vůbec nevadí. Nám jde o to, aby na takových mítincích, abych tady viděl lidi, kteří chtějí vědět tu pravdu a jak to vůbec bylo. Tady máte teď tuhle knížku, která je, myslím, 100% vám vylíčí tu situaci, jak to bylo, čím jsme my se provinili a neprovinili. A abyste si uvědomili, že to, co jsme my dělali, to jsme nedělali pro žádné zisky, my jsme to dělali jenom proto, aby naše republika, aby se jim neřekalo sovětská nebo socialistická republika. My jsme chtěli českou, čistokrevně českou republiku. Prosím vás, tu knížku, ať budete číst, přemýšlejte o tom. Nemusíte schánět zbraně a jít na barikády někam, ale prosím vás, nevolte nikoho, kdo se nemůže s čistým svědomím postavit jak v funkci Čecha. Zpravidla to neděláme, ale paní Mašinová nás poprosila, aby jsme pokřtili knihu vodou z jesinků. Není to prosím alkoholické nápoje. Na nás, prosím. Nechci, jak kdy vytešlu. Tak je to opadné.